Tak ahoj, jedu na řeku. Na místě, kde už jsem chytal a dneska je, kolik mě to ukazuje, 31 stupňů, takže hodně velký teplo a snad v takovým teple uděláme nějakou rybu. Doufám. Takže se uvidíme u vody z prvního náhozu. Nějaký rotačky, možná hladinovku zkusím nějakou. Uvidíme. Tak, už mířím do takového městského parku. V centru města. Tak, tady už začíná řeka. Máme něco na hladině. A vidím jelce nějaký. Začnu tady vpravo. Tak. Rozdělám si podbírák. Ale rotačka, tady je stín. Ta voda. Tak, doufám, že se dneska něco povede, když je takový vedro, tak musím nějakou rybu přesvědčit. Tak, zatím jsem ve stínu, tak je to dobrý. Tak a úplně pomaličku navím. Nějaký pěkný jelce vidím na hladině. Ale ani jeden mi za tím nejede. Sice peču na slunku. A je to dost nepříjemné. Tady vidím sami plotice. Tam je pěkný jelec. Pod břehem tady něco vidím. Ale nevím, jak tady mám nahodit. Tak napřed zkusím takhle teda. Okouní, okouní. Raz, dva, tři. My za tím jeli. Tak mi to vemte. Da? Nevzali to ani jeden. Tak, teď to doufám jeden vezme aspoň. Pak pomalinku navím. A oni to netrefí, jo. Možná dám menší rotačku.
No, konečně. První ryba. Aspoň ti okouni jsou aktivní. Tak, šup, dík. Aha, nějaký kopanec a nic. Tak, další okoun. Tak, fešák malej. Tak, hlavně tam nespadni, hlavně tam nespadni. Tak, tady zrovna přede mnou nějaký tloušť. Tam vzadu je docela pěkný, ale to je nereální. Nevím, jak si mám tak nějak. Čau. Čau, Veverko. Zrovna jsem to vypl. Myslel jsem, že nenahrávám. Okoun přišel. Tak, dík. Čau. Tak, další okoun. Ten už je trošku větší. Tak, pojď, fešáku. No, nepíchej, nepíchej. Ale to už má takových 30. No, plasí. Hele, to bude štika, jo. To je dokonce ta, kterou jsem chytl, tady. Hele, super. To je ta 60-tečka, asi. No, jasně. Tak. Tak, někam to tráví s ňou. Tady. Ale to je určitě ta, kterou jsem chytl.
protože se mi tady minule zamotala do těch leknínů, do trav nebo co to bylo, a poškrabala se a ona už to tam má zahojený, však si ukážeme. Tak je to určitě ona. 60. No. A pěkně se jí to i zahojilo. Ukaž se. To měla tady podrápaný do krve a má to už zahojený docela. A to je tak měsíc, možná díl. Teď si nejsem jistý. Tak pustím ju. Leží, leží. Nechce se jí. Tyjo. Paráda. V takovým vedru jsem vdoufal v jednu rybu, max dvě. Teď mi to docela chodilo na takovouhle dvojrotačku. A pár okounů, už ani nevím, dva, tři, teď už nevím. Taková zbarvení, takový okounový. No a pak přišla moje stará známá štika, která mi ji pěkně bohla. A jsem za ní rád. V takovým pařáku jsem celý úplně spocený. No, snad bude ještě fungovat. Ale spokojenost dneska, fakt. Schválně, jak dlouho rybařím, jo? Vyjel jsem o 15:30 z domu. A je 17:48. Takže nějaký 2 hodiny. Tyjo. Takový 2 hodiny chytání a už ani nevím, kolik bylo těch okounů. 4-5 možná, asi jedna ta štika. Hele, paráda. Úplně spocenej jsem. Já jdu ještě jeden úsek tady doprava a to už je celý ve stínu, takže to bude pohodička. Tak snad ještě něco přijde, ale už se s váma rozloučím. Takže už lajky, odběry, díky všem. A jestli něco přijde, tak vám to sem ještě dám. A kdyby ne, tak zas někdy příště u vody. Čus. Rotuje, je to dobrý. Tyjo, další štika. Ne, sandát? No to snad ne. A co to je? Sakra, podeberu tě a podívám se na to. Nepodeberu, protože mám... No vypadá to na sandáta. No jasně, sandát. Tyjo, teď nevím, jestli jsem natáčel nebo ne.
No a mám sandáta. Ty vole. Tyjo, premiéra na anglické vodě sandát. Tyjo, tak to jsem absolutně nečekal tohle. Tyjo, sandát. A už si vyhačkoval. To je dobře, rychle s ním do vody. No vydrž, prťka. Hele, 40. Pěkný sandátek, tyjo. Hele, vlak nejezdí tady. Hele. Tyjo. Na tu stejnou rotačku. O, co přišla ta štíka. Tyjo. Krásnej. Nebudu ho trápit, půjde do vody. Rád bych se s ním ukázal, ale sandáti jsou náchylní. Tak ho pustím rychle. Teď se mě tam zapíchl do toho. Do podběráku pustí se. Tak uvidíme, vyplaveš nebo ne? Jo. Ty jo. Tak to jsem fakt nečekal teda. Ani nevím, co jsem natočil nebo nenatočil, protože se mě vybila baterka, takže GoPro furt se vypínalo. Takže vůbec nevím, co jsem tam říkal a co je vidět a není vidět. No hele, teď jsem ještě víc spokojenější než předtím teda. A kde je jeden sandát? Je víc sandátů? Tak to jdem zkusit. Nechal jsem spadnout na dno předtím. A pak jsem jenom pomalinku navíjel. Tyjo, tak ještě zandr. Sandát, no úplně maximální spokojenost. Zase na tu stejnou rotačku, to už jsem asi říkal. Tahle. Hele, super. Úplně jsem slítej. Nebylo to dneska moc jednoduchý na tom slunku. Ale i tak parádní ryby dneska. Hele, spokojenost, fakt. To už je teda všechno. Tak se mějte a čus!